Máme tady nové ráno, připlouváme do Palerma právě. Románek už tady surfuje. Tak jsme přechodí a rozhodli jsme se jít do Palerma. Podívat se na památky. Romša hrozně chtěl vidět ty památky kultury Palermo. Jo. A chce si nakoupit svetry. Jeďte na jihozápad. Kdyby jsi nešel sednout tam na ten balkon? Ne. Pláže. Určitě. Bych si zabila nějaký lidi pod balkon. To je starý retro Palermo.
Tak tady máme tu katedrálu. A Bláže, půjdeš nahoru. Ne, jo. Teda nevím, většinou se to nesmí. A tady to asi. Vyplouváme z Palerma směr Ibiza. Tak právě odplouváme z Palerma směr Ibiza. Teďka nás čeká zítra den na moři, takže zdravíme moc do Čech. Přeju krásné pondělí. A my se zítra budeme válet u bazénu. Take a bit of a dog.
I don't told you what you son of a bitch. I miss it, never been peace.